Hodně z vás nám psalo, že už se těší na telefony od Sony, respektive na modely Xperia 1 Mark II a Xperia 10 Mark II. Ty samozřejmě také přijdou na řadu, prvně se ale podíváme na jejich podstatně levnější ségru, a to telefon Xperia L4, kterou můžete získat už za 5 500 korun. Tak co, udělal Sony konečně v pohodě telefon za rozumnou cenu? Sony Xperia L4 by vám při pohledu na zadní stranu mohla chvíli přijít jako právě její větší a dražší ségry. Na zádech jsou totiž 3 fotoaparáty a nad nimi přisvětlovací LED dioda, což mají i 2 zmíněné modely. Liší se ale hlavně tím, že model L4 nemá fotoaparáty vystouplé, což je na jednu stranu dobře, a telefon se tak díky tomu na stolu nekýbe. Jinak by vás určitě potěšilo, a mě vlastně taky, kdybych vám řekl, že to černé unibody tělo je kovové, což by bylo vlastně super. Bohužel to ale u telefonu za 5000 korun očekávat nemůžeme, takže je zde jenom černý matný plast. Telefon se ale i tak alespoň dobře drží a je příjemný do ruky. Vyzdvihnout musím čtečku otisků prstů na boční straně telefonu, která je skvěle na dosah palce a je poměrně rychlá. Při zamykání telefonu jsem měl však stále tendenci mačkat onu čtečku, ale zamykací tlačítko je bohužel pod ní. Na to jsem si musel zvykat a uvítal bych, kdyby byla čtečka i tlačítko v jednom. Co se týče displeje, ten má úhel příčku 6,2 palce a rozlišení HD+. Co si budeme povídat, rozlišení není úplně to nejlepší a Full HD by displeji slušelo více. Jelikož se jedná o Xperii, displej má poměr stran 21:9 a je tedy protáhlejší než u jiných telefonů. To však skýtá další možnost využití, kdy je daleko pohodlnější používat rozdělené obrazovky a využívat multitasking pohodlněji. No a vůbec poprvé Sony narušilo displej výřezem na horní straně, ve kterém se ukrývá 8 megapixelová přední kamerka. Osobně bych radši oželel o něco tlustší rámeček tak, aby kamerka nemusela zasahovat do displeje. Co už ale s tím. Současné telefony na trh přichází s nejnovějším operačním systémem Android 10. Proto mě překvapilo, že Xperia L4 má Android 9. Proč to tak je a kdy dostane zařízení aktualizace na desítky, když už máme mít zanedlouho 11? To bohužel nevíme a snad aktualizace brzy přijde. A doufejme, že i na ten Android 11. Co se týče prostředí systému, tak je naprosto v pořádku. Ovládání spodními softwarovými tlačítky je intuitivní a nadstavba jako taková není špatná. Špatné je totiž úplně něco jiného. Už při prvním zapnutí se začnete potýkat se zasekáváním systému a plynulost není moc dobrá. Animace se často rubou a kazí to celý dojem z telefonu. Nepomáhají tomu ani 3 GB operační paměti a procesor MediaTek Helio P22. Právě u MediaTeku jsme zvyklí, že je náchylnější k zasekávání a u Xperia L4 to často prostě nestačí. Navíc je třeba si uvědomit, že procesor Helio P22 je srovnatelný s procesory Snapdragon 4 řady, což jsou prostě 3 roky staré procáky. A to už snad mluví za vše. Škoda je taky jen 64 GB uživatelského úložiště, naštěstí ho můžete rozšířit o microSD kartu, takže buď využijete sloty pro 2 SIM karty, nebo jednu SIM a jednu paměťovku. Jak už jsem říkal před chvílí, přední 8 megapixelová kamerka je schovaná ve výřezu displeje. Fotky z ní nejsou úplně nejlepší, ale na občasné selfiečko to bude stačit. Navíc k dispozici je i portrétní režim s klasickými úpravami obličeje, což jsem teda nevyužil, ale jako takový dělá poměrně povedené fotky s rozmazaným pozadím. Na zadní straně jsou pod sebou 3 fotoaparáty. Hlavní má 13 megapixelů a světelnost f2.0, další je širokoúhlý objektiv s 5 megapixelovým rozlišením a světelností f2.2. No a posledním objektivem je 2 megapixelový pro rozmazání pozadí. Fotky ani z jednoho objektivu nejsou nic moc. Za dobrého počasí sice s hlavním foťákem vyfotíte ucházející fotku, ale i tak je bez detailů, dynamický rozsah není nic moc a radost focení prostě mít nebudete. Na momentky nebo prostě občasné focení to stačit bude, ale nečekejte žádné zázraky. A to samé platí pro širokouhlý objektiv. Ten samozřejmě pořizuje o něco tmavší fotky, detailů v nich moc nenajdete a ani jeho záběr není extra velký. Noční fotky jsou kapitola sama o sobě. Při západu slunce, kdy už je šero, jsou fotky ještě celkem použitelné. Po setmění však už přichází na řadu šum a už tak slabá kvalita jde do kopru úplně. No a ještě zmíním video, které můžete natáčet ve Full HD Plus při 30 snímcích za sekundu. No a v poslední řadě je třeba zmínit i výdrž baterie. Ta má kapacitu 3580 mAh, což není úplně moc. Když ale uvážíte HD plus displej a nějak zvlášť výkonný procesor, tak vám na jeden den provozu telefon vystačí.
Když mu nebudete dávat moc zabrat, což on asi dá více vám, tak byste mohli zvládnout i 1,5 dne. Příjemně pak překvapí USB-C konektor pro nabíjení a taky potěší přítomnost 3,5 mm konektoru pro zapojení sluchátek, protože jeden reproduktor na spodní straně sice hraje nahlas, ale zvuk není nic extra. Přemýšlel jsem nad tím, čím by mohla být pro vás Xperia L4 zajímavá. Foťáky moc nezajímou a ani výkon s Mediatekem Helio P22. Výdrž baterie sice není špatná, ale najdete i telefony s větší baterkou. Zvuk taky nenadchne a displej s poměrem 21:9 je sice fajn, ale skrz zasekanější systém si ho stejně moc neužijete. Bohužel Xperia L4 není telefonem, do kterého by se vyplatilo investovat byť jen 5,5 tisíce korun. To už bych si za stejné peníze radši vzal Xiaomi Redmi Note 8T se Snapdragonem 665, baterií o velikosti 4000 mAh a 48 megapixelovým hlavním fotoaparátem. To bude asi lepší volba. Ani jedna záběr není pod sebou. Řešení. Že to černé unibadi. Máme mít schovávaná ve... A to už snad mluví za vše. Škoda je taky jen